Tomáš Macháč porazil Dušana Lloydu po setech 6-1, 7-5. Tomáši, první set 6-1, jak jsem řekl. Bylo to tak hladké i na kurtu? No tak určitě na první tři gamy šly do schody. Na mém prvním servisu měl asi tři breakbally nebo dva. To samé na tom třetím snad, takže to vůbec nebylo jednoduché. Já jsem od začátku nehrál úplně dobře, cítil jsem se na tom kurtě, ale hrál jsem konzistentně a vůbec to nebylo jako špatný. Vybojoval jsem to, druhý set jsem měl 2-5, tam jsem to dobře otočil, sice jsem měl smůlu, že to bylo 2-5, mohlo to být naopak, no ale jsem rád, že jsem to zvládnul. Jak už jste řekl 2-5 v tom druhém setu nejprve, proč to došlo až do takovéhle fáze, co tam bylo špatně z vaší strany? Tak špatně ne jako úplně nic, ale hrál jsem tak jako pasivně, protože když jsem do toho chtěl jít, tak jsem to zkazil, jak jsem říkal, že mi to dneska úplně moc nešlo, tak jsem se snažil co dělat nejmý chyb a 2-5 to bylo, protože jsem měl smůlu, jak jsem říkal, no, tam mohlo to být naopak, tam prostě jsem měl dvakrát snad gamboli, mohlo to být 4-2 servírovat, no tak nějak, no a když to bylo 2-5, tak to bylo smůlu, jsem měl. Každopádně dovedl to do vítězného konce, takže určitě převládá spokojenost nad nespokojeností. Jo, jsem rád, že jsem zvládl tak těžký zápas, super, že dneska fakt dobře, nekazil vůbec. No a na to, že jsem nehrál úplně nejlíp, nehrál jsem úplně svou hru, tak jsem rád, že jsem to zvládnul 6-7-5 dneska. Dá se něco odníst tohohle toho zápasu? Vy jste za tu minutu a půl, co se povídám, vyjmenoval hodně negativ, tak jak je změnit zase do pozitiv? Tak určitě jsem rád, že jsem zvládnul těžký zápas a že když jsem hrál úplně dobře, tak jsem to zvládnul ve dvou setech, že jsem to dokázal za druhý otočit. No a když budu hrát prostě takhle, i když budu hrát špatně, tak jsem rád, že to zvládám a dobrý zápas dneska. Jsou to ty zápasy, který každý hráč v mladém věku potřebuje. Určitě, jsem rád, že jsem zvládnul další zápas a uvidíme, jak to půjde dál. Tomáši, jak vám zatím děkuju. Díky.